Právě jste spustili nejnovější díl GPTV, ve kterém se podíváme do chaosem zmítaného Washingtonu, jehož jedinou nadějí na záchranu jsou agenti z The Division. Zavzpomínáme na dobu před 19 lety, kdy v Japonsku dorazila na pulty obchodů rýhovaná černá krabička. A chybět nebude ani soutěž o parádní výhru. Zatímco běžní lidé podle pranostiky v březnu lezou za kamna, správní hráči videoher nikam lézt nemusí. Ti jsou za svými PCčky a konzolemi zalezlí celý rok. Každopádně nic se nemá přehánět a i z herních světů je dobré občas vyskočit. Třeba abyste mohli omrknout březnovou GPTV. Vítejte! Přehled březnových novinek a oznámení začínáme velmi očekávanou akcí Control z dílny tvůrců Maxe Payna. Z rozhovoru pro Game Informer a z úniku na Microsoft Store vyplynulo, že dočkat bychom se měli už letos v létě, konkrétně 27. srpna. V porovnání s předchozími hrami od Remedy by jejich novinka měla být méně lineární a nabídnout hráčům více možností, jak řešit dostaveníčka s nepřáteli. Právě souboje jsou asi největším tahákem. Jednak při nich využijete řadu nadpřirozených schopností, jako třeba levitaci nebo telekinezi, a také si užijete solidní destrukci okolí. O tom, že čeští vývojáři umí, není v dnešní době třeba nikoho přesvědčovat. Dalším nadějným kouskem, který se kutí v našich končinách, je virtuální výlet do hlubin moravských lesů s názvem Someday You'll Return. Cílem originálně pojaté výpravy z pohledu první osoby je nalezení ztracené dcery a jak patrno z březnového traileru, rozhodně to nebude nenáročná túřička po žluté trase. K zajímavému obsahu si přičtěte i stylový vizuál a vyjde vám, že tuhle věc se určitě vyplatí mít v hledáčku. Pokud jste mládí propařili u Duke Nukem 3D či Quakea, zbystřete. Slavní 3D Realms tyhle legendy znovu přivádějí na svět. Tedy aspoň co se použitých herních engineů a hratelnosti ze staré školy týče. Zatímco na konci února vydali v předběžném přístupu dukeovskou střílečku Iron Maiden, v březnu navázali oznámením quakeovské Wrath Aeon of Ruin. Stylová retro řežba slibuje nadupaný zbrojní arzenál a hordy monster pro jeho otestování. Vyjít by měla v létě. I další zpráva se týká všech staromilců. Díky dohodě Blizzardu s obchodem Good Old Games máte konečně možnost pořídit si digitálně legendární Diablo. Aktualizovaná verze běží na moderních PC, včetně těch z Windows 10, takže pokud vás aktuálně začaly svrbět prsty, není důvod váhat. Významné odhalení přinesla letošní Game Developers Conference. Společnost Google představila novou streamovací platformu pro hraní a sledování her nazvanou Stadia. Díky ní a rychlému internetu by vám pro hraní i těch nejnáročnějších pecek mělo stačit jakékoliv zařízení, které zvládne Chrome. Veškeré výpočty totiž obstará nabušený vzdálený server. Ze začátku by streamované hry měly běžet v rozlišení 4K při 60 snímcích za sekundu. Později dokonce v 8K a 120 snímcích. Ve vybraných zemích by služba měla začít fungovat už letos. Jak to bude u nás, ale zatím není známo. Závěrem úvodního zpravodajství něco pro upíry nebo pro ty, co si na ně aspoň rádi hrají. Jedna z nejlepších her historie, Vampire the Masquerade Bloodlines, by se už příští rok měla dočkat pokračování. Dvojka se bude odehrávat v ulicích Seattlu, kde zuří válka rozličných upírských frakcí o kontrolu nad obchodem s krví. Znovu by nás měla čekat řada složitých rozhodnutí s dopadem na další postup a těšit se můžeme i na spoustu rozličných nadpřirozených bojových schopností a dovedností. Příběh má na starosti Brian Mitsoda, který ho psal i pro jedničku, takže je zaděláno na hodně velkou pecku. Ježíš, Naomi, co děláš? Vypadáš, kdybys viděla ducha. Kdyby ducha, Jardo. Grafický downgrade jsem viděla. Čeká nás totiž recenze na Division 2. Naomi a ostatní downgradeofobiky mohou naštěstí uklidnit. Fiasko jako u prvního dílu The Division, kdy finální hra vypadala sice stále skvěle, ale o poznání hůř než ukázkové demo se naštěstí nekoná. Grafika působí až na pár drobností velmi podobně jako na E3 a Ubisoft tak konečně začal ukazovat hry v jejich skutečné a nikoli v hypotetické podobě. The Division 2 se po událostech v zasněženém New Yorku posouváme hned ve dvou rovinách. Jednak v čase, o 7 měsíců dál, a jednak geograficky, do Washingtonu. Z hlavního města USA byl totiž vyslán nouzový signál, a co byste to byl za agenta divize, kdybyste po něm nešel jako Rottweiler po kusu buřta. Ve městě zuří občanská válka a hned několik frakcí se tu pokouší o jeho ovládnutí. Obyčejní lidé jsou terorizováni a jedinými oázami zdánlivého klidu jsou vaše nová centrála v Bílém domě
a pár mírumilovných osad. Na vás je pak pochopitelně postupná deratizace jednotlivých čtvrtí od nepřátelské havěti. Takřka každá čtvrt nabízí hlavní mise pro ústředí, dále mise pro osady, vedlejší mise a aktivity, jejichž společným jmenovatelem je boj, boj a zase boj. Do něj se můžete pustit sami anebo v kooperaci s až třemi dalšími lidmi, což rozhodně doporučujeme, protože Division je primárně o koopu. Ne, že by tu nebyl vůbec žádný prostor pro osamělé vlky, ale solo jízda je bez debat nudnější a také nervově mnohem náročnější. Soupeři nejsou žádná ořezávátka a až na drobné výjimky se chovají velmi uvědoměle. Skvěle využívají prostředí ke svému krytí a hlavně jsou útočně nažhaveni, takže první věc, o kterou se snaží, je nenápadně vás oběhnout a nachytat na švestkách. No a když jste sami, daří se jim to dost dobře. Naopak v týmu se můžete navzájem krýt, jistit přístupové trasy a hlavně umě využívat kombinací nejrůznějších technických udělátek. Těch je celkem 8 a každé má navíc různé režimy laděné ofenzivně či defenzivně. K dispozici je třeba automatická střílna, úls nanoboty či naváděné miny. Každý agent může mít u sebe najednou hned dvě takovéto věcičky. Pokud jde o nás, my si oblíbili klasický dron v útočném nastavení a takzvanou světlušku v demoličním módu, která se zaměřuje na slabá místa bosů. Slyšíte dobře, slabá místa. Tady už záleží, kam míříte. Bossy teď zdobí několika dílné brnění a pokud nějaký kus soustředěnou palbou zničíte, střílením do odkrytého místa způsobíte mnohem větší újmu. Ale mířit se vyplatí i u obyčejných nepřátel. Co dokáže třeba takový zásah do ledvinky granátníka, asi netřeba rozpitvávat. Odměnou, krom zkušenostních bodů, je samozřejmě nové vybavení. To si můžete také kupovat, případně sami vyrábět a posléze i modifikovat. Věci, na které jsme zpočátku narážili, nebyly prakticky ničím výjimečné a jejich sběr se pro nás stal spíše nudnou rutinou, nežli rozbalováním vánočních dárků a těšením se, jaká hračka na nás tentokrát vypadne. Naštěstí po překročení 20. úrovně se frekvence objevování fialového vynikajícího lootu výrazně zvýšila a občas se nám poštěstilo dokonce ulovit i nějaký ten zlatý high-endový kousek. Herní svět působí opravdově a uvěřitelně. Přispívají k tomu osady a jejich postupné vylepšování, jejich obyvatelé, kteří lítkují v okolí či pravidelně vyráží na lov surovin a také mnoho zvířátek. Krom psů či ptáků často potkáte srnky nebo mívala hodujícího na odpadcích. I když nám zpočátku zimní New York z jedničky přišel zajímavější, postupně jsme si zdevastovaný Washington, kapitulující před bující vegetací, zamilovali. Velkou měrou tomu pomáhá i měnící se herní doba a také dynamické počasí, takže si ho užijete v noci, zalitý sluncem, ponořený do mlhy nebo skrápěný prudkým liákem. Co se nám naopak moc nelíbilo, byla navigace, která občas naváděla úplně mimo, zvlášť když se cíl nacházel v jiné výškové úrovni. A bohužel nás také postihla chyba, kdy se z ničeho nic nedali využívat někteří pomocníci jako dron či nanoboti, protože i hned po přivolání zase mizeli. Stejně jako v jedničce nechybí temné zóny, kde se můžete utkat s odpadlými agenty nebo se odpadlíkem stát sami. A k dispozici je i klasický kompetitivní multiplayer. Kapitolou samou pro sebe je pak masivní porce obsahu po dokončení kampaně. Kdybychom ale měli vše dopodrobna popsat, museli bychom k naší recenzi přidat ještě pár DLCček. Zkrátka a dobře, The Division 2 je takřka ve všech směrech vylepšenou jedničkou. A pokud vás bavila, s dvojkou rozhodně chybu neuděláte. Naopak příznivci singleplayeru a hlubokých příběhů by asi raději měli upřít pozornost jinam. Hru měsíce a návštěvu Washingtonu máme úspěšně za sebou. Tím ale s březnovými hitovkami nekončíme. Jak si u recenzentů vedli třeba Devil May Cry 5 nebo Sekiro? Dozvíte se to v našem rychlém přehledu her, které vyšly za posledních 30 dní. Nejprve ale ještě rychlé ohlédnutí za minulým měsícem. 26. února vyrazilo na trať Dirt Rally 2 od Codemasters a start to byl, jak se patří. Padaly hodně vysoké známky a agregované hodnocení dosáhlo na skvělých 86%. Na straně kladů byste v recenzích našich zahraničních kolegů našli například skvělý pocit jízdy nebo skvělou grafiku. Mezi zápory pak skutečnost, že spousta herního obsahu dorazí až DLCčky. Pátý díl kultovní řežby Devil May Cry u nás vyšel z kraje března a do role hratelných postav obsadil hned trio lovců démonů. Zadky všemožným potvorám nakopávají staří známí Dante a Nero a přidává se k ním nováček série stavuplým jménem V. Většina recenzentů doslova chrochtala blahem a průměrné hodnocení se pohybovalo kolem 88%. Líbilo se především zpracování soubojů a tři unikátní herní styly, příběh a také celková optimalizace. Drobné výtky směřovaly zejména na adresu menší variability herního prostředí či občas zmatené herní kamery. Očekávaná pecka Sekiro Shadows Die Twice, samurajská akce od tvůrců Dark Souls či Bloodborne, vyšla 22. března a opět nabídla nekompromisní hratelnost, byť v lehce jiném duchu, než jsme od From Software zvyklí. Recenzenti chválili především skvělý design úrovní, vertikální mobilitu a parádní souboje. Kritika prakticky nezazněla, maximálně tak na účet nevyrovnané umělé inteligence při stealth postupu. Průměrné hodnocení krátce po vydání činilo 90%.
A nyní ještě naše dva speciální tipy. Ten první bude stejně jako v únorovém vydání GPTV směřovat k českým luhům a hájům. 7. března totiž v rámci předběžného přístupu na Steamu vyšla nová česká strategie ve stylu Tower Defense, nazvaná The Wild Age. Působíte v ní v úloze nového panovníka, který má za úkol vytvořit na několika ostrovech novou, soběstačnou osadu. Krom výstavby a správy ale musíte počítat i s její noční obranou před proradními gobliny. Hra má pěknou roztomilou grafiku a zaujme i střídáním ročních období. Do finální verze autoři slibují mimo jiné možnost přepadávat cizí tábory nebo zpestřující vedlejší questy. Držíme palce. Náš druhý tip je taktéž strategie, jen z poněkud méně malebného prostředí, které je nám ale jinak dost blízké. Ve Workers and Resources Soviet Republic se totiž ocitáte v době socialismu a vaším úkolem je z chudé zemičky vybudovat průmyslovou velmoc. Čeká vás stavba panelákových sídlišť, budování infrastruktury, obchodování, řízení občanů, prostě vše, po čem srdce soudruha budovatel prahne. Potěší i široké spektrum dobových dopravních prostředků zahrnující vlaky, autobusy, tramvaje či kombajny. Hra je od 15. března na Steamu jako Early Access a podle jejich slovenských autorů se plné verze nedočkáme dřív než za 1 nebo 2 roky. V minulém retru jsme se vydali do Japonska a protože letenky jsou drahé a náš pořad se snaží šetřit životní prostředí, tak v Japonsku zůstáváme. Jen místo 10 svíček budeme tentokrát sfoukávat svíček 19. Všechno nejlepší! 4. březen 2000 byl dnem, kdy se v zemi vycházejícího slunce stály pořádné fronty. Nebylo to ale překvapivě jen před dveřmi vlaků tokijského metra, nýbrž před obchody s elektronikou, kam dorazila žhavá novinka. Konzole PlayStation 2. V srdci černého boxu, který jste mohli mít postavený na ležato i na stojato, vzímal procesor Emotion Engine s pracovní frekvencí 297 MHz a grafická jednotka schopná vyrendrovat 75 milionů polygonů za vteřinu. Skvělé bylo to, že nová konzole nabídla zpětnou kompatibilitu s předchozí generací, takže hry z PS1 jste mohli klidně protáčet na jejím nově narozeném sourozenci. Úvodní prodeje byly raketové a ani poté zájem nepolevil, takže se PlayStation 2 postupně prokousala až na pozici nejprodávanější konzole všech dob. K dnešnímu dni se prodalo přes 157 milionů kusů. A to je opravdu hodně. Spolu s konzolí pochopitelně dorazila i úvodní várka launchových titulů. Bylo jich celkem 11, například závody Ridge Racer 5, akční RPG z pohledu vlastních očí Eternal Ring či válečná strategie Kessen. Postupně pak samozřejmě přibývaly další, přičemž jen v Japonsku na PS2 za dobu jejího životního cyklu vyšlo takřka 3000 titulů. A na PS2 určitě rádi vzpomínají i čeští hráči. Dočkali se mnoha lokalizovaných her, třeba sportovních sérií NHL a FIFA, svižných baskvízů nebo lehce pozapomenuté střílečky na motivy seriálu 24 hodin. S výrobou konzole přestala Sony až po dlouhých 13 letech po jejím uvedení. Dobrý. Úplně posledním vydaným titulem pro PlayStation 2 bylo rozšíření pro onlineovku Final Fantasy 11 s podtitulem Seekers of Adulin, které vyšlo na konci března 2013 a pouze v Japonsku. Vůbec tou nejprodávanější hrou na PS2 je Grand Theft Auto San Andreas. A jaké jsou naše nejoblíbenější kousky? Vypíchnout musíme určitě zamyšlenou akční adventuru Shadow of the Colossus, realistické závody Gran Turismo 4, třetí díl legendární špionské série Metal Gear Solid, a nebo třeba roztomilou koulovačku Katamari Damashi. Pomalu se blížíme ke konci, ale ještě předtím, než se dostaneme do finále, je tady soutěž. Nejprve vyhlášení vítěze z minula. Chvilka napětí, pozor. A výhercem herního notebooku Omen od společnosti HP se stává David V. z Brna. Gratulujeme! V březnu hrajeme o tohle krásné trojkombo myši, klávesnice a herních sluchátek od firmy HyperX. Otázka je následující. Jak zní celý název restauračního podniku, jehož reklamy jsou vylepené na stěnách vozů metra, jimiž procházíme na našich záběrech z Division 2? Správné odpovědi pište do komentářů pod tenhle díl GPTV na Facebooku czc.cz. Soutěžit můžete až do půlnoci 18. dubna. Třeba to budete zrovna vy, koho naše pomyslná ruka šátralka vylosuje. Březnová GPTV utekla jako Lara Croft před tsunami v posledním Tomb Raiderovi. No a mně nezbývá nic jiného, než se rozloučit. Tak naloudujte uložené pozice a pokračujte v misích, questech a challengech. A u dubnové GPTV ahoj! A odebírejte czc.cz na YouTube a Facebooku, ať vám další díl neuteče. System shut down.